Tak tohle Exclusive nadal neskutečně. Když se v CSku dostal do situace 1v5, tak se z něj stalo monstrum a začal tam sázet jednu hlavu za druhou. Koukejte na to. Get my trade. Wait a minute. 500 gifted. No, dollars. Is he him? $500. Oh my god! Oh! Oh my god! Co tenhle výkon říkáte?